den, vítám vás u instruktážního videa na tento přístroj. Pomalu ho nazval, tak vám ukážu hned jeho funkce. Tento přístroj je výborný pro posilování břišních svalů. Ano, je velmi lehké ním hýbat a velmi zábavné. Ano, takže mějte a příště vám ukážeme další instrukce. Dobrý den, vítám vás u dalšího instruktážního videa, tentokrát přístrojem Orbiter. Pokud si matně vzpomínáte, tak v reklamě na Teleshopping byl reklamován právě Chuckem Norrisem, takže směle do toho s prvními krůčky Orbitreku. Ano, šlape se velmi dobře, ale lepší to jde dozadu a tak, jsou to lehké přehlídky tohoto výborného přístroje na Casey a na zadek všechno. Nasledanou. Dobrý den, vítám vás už u již 3. dílu instruktážního videa na posilovací přístroje ze zahrady Hedva. Ano, vidíte dobře, tento přístroj je stvořený na posilování paží, takže bicepsu a tricepsu. Takže můžeme začít ukázkové video. Hlavně se mi nesmíte smát, že to nedošáhne. Ano, a posilujeme raz a dva a cvičme v rytme. Takže to bylo vše z tohoto ukázkového videa a těšíme se na naši další účast. Dobrý den, vítám vás přímo z terénu Rýmařovské hedvické zahrady, nebo ze zahrady Hedva, jak se vám to líbí, jak je to spísovné. Právě teď se nacházíme na krásném posilovacím přístroji, který odbourá vaše boky, abyste právě jako žádné neměli, že ano. Takže můžu ukázat krátkou ukázku. 1, 2, 3, 4, vzpomeňme si na cip, cibulenka, takže je to velmi jednoduché, můžete cvičit 10 až 15 minut denně a zaručuji vám, že tak za rok, za 2 se možná ukáží výsledky. Těšíme se na příští video. Naschledanou. Dobrý den, vítáme vás u již 5. nebo 6. instruktážního videa. Tentokrát tu máme stroj, který má dvojí využití. Takže nemeškejme času a pojďme se podívat, jak vlastně na to. Takže přistoupíme-li k prvnímu přístroji, tak jako koho by lákalo stlačovat, že ano, jak to děláme v posilovně, nebo nahoru a dolů. Nikoli. Tento přístroj je stvořen k masáži zadek, vidíme tady tyto masážní válce vám přímo tlačí na záda a vy si pouze držíte a takhle se odšoupáváte ze strany na stranu. Ano, je to velmi příjemné, ale pokud můžu doporučit, přesuňme se na druhou stranu tohoto přístroje, ten je daleko lepší. Prostě to musíte vyzkoušet, ale jako z mého hlediska a pohledu bych vám doporučila tento. Tento přístroj je velmi lehký na ovládání. Pouze zvednete tyto dvě, když držíte prostě kolečka, že jo. Takže zvednete kolečka a tady máme masážní válec, který vám bude jezdit po zádech. Je to úžasné, kdybych neměla tu stonku na tom kabátě, tak by to bylo ještě úžasnější. Takže pokud máte problém se zády, tak nedoporučuji vám kupovat žádné přístroje z Teleshoppingu. Zajděte si zaručeně do zahrady Hedva v Rýmařově. Děkujeme a těšíme se na další zhlédnutí tohoto videa. Vítáme vás již u 7. instruktážního videa, kterým vás provedu opět já. Tento přístroj, jak vidíte, je vhodný pro 2 osoby, takže pokud máte přítele, kamarádku, manžela, děti, které by tomu dorostly, tak neváhejte a přijďte si zacvičit do Rýmařovské zahrady. A k tomu, aby jsme se dostali přímo k nacvičování. Tudíž můžete točit do jednoho kolečka,
a řekla bych, že toto je vhodné, když si chcete procvičit koupit. Takže ano, pro staré lidi s artrózou. Když ráno vstanou, tak jdou si zaběhat do fendy, že ano, a prostě tady si můžou zacvičit a rozhýbat své klouby. Ale je to také pro fanoušky Simíra a Girchana, protože vám připomínají 2 volanty, takže můžete si hrát na akční filmy. Ano, ano, ano. A můžete si hrát ve 2. Tak to by bylo vše z tohoto krásného žluto-červeného přístroje. Těšíme se na další video. Dobrý den všem nadšencům a nadšenkyním sportovních her a sportovního posilování. Přeju krásný podvečer a s tím bych vás také chtěla seznámit s tímto přístrojem. Sice nevím, jaký to má účely, protože je to velmi pohodlné, ano. Vypadá to si jako na kyvadle. A to mi připomíná, jestli jste četli knihu Já na akivadlo. Ano. Já na akivadlo, bohužel spisovatele si nevzpomenu, ale mohu říct, že si budete připadat jako na houpačce. Budete odlehčeni, vaše mysl bude naplněna sluncem, které na ně právě svítí, takže zde musíte chodit hlavně do slunečných dnů a podvečerů. Takže všem, jako jsem říkala na začátku, nadšencům sportu zdar! Ahoj, ahoj, ahoj! Jak už jsme, vítám vás při našem jubilejním 10. instruktážním videu. V tomto posledním, nebo na čas posledním videu, vám ukáží různé tipy a rady, jak se potom namáhavém cvičení, které se předvedli v předchozích 9 videí ukázali. Teď bych vám tedy ukázala třeba, jak se správně posadit na lavičku, takže mě sledujte velmi důkladně, protože jde jen o vaše zdraví, o vaše a o ničí jiné. Takže můžeme se posadit na lavičku různými způsoby. Hlavní je, aby byly nohy, kolena v pravém úhlu, záda v pravém úhlu, všude musí být pravé úhly, kromě rukou, ty tam nemusí být. Jiný tip, jak se posadit na lavičku nebo jak relaxovat na lavičce po úporném cvičení, je třeba, když si hodíte nožky nahoru, jako když se opalujete. Ano, a necháte jim odpočinout, po případě nožku přes nožku, ale to bych nedoporučovala, protože tím stlačujete různé tepny a žíly, které vám přivádí a odvádí krev do nohou, takže žádné nohou přes nohu, ale normálně protáhnout nožky. A případě můžete zatrénovat, ano, ke špičkám, ano, výborně, a ucítíte všechny ty svaly, které pracují. Nebo můžete si dát nožku přes nožku, to bych doporučila, když budete mít nohy, ano, tady dole, no a proto bych s vámi tedy chtěla rozloučit a popřát vám mnoho zdaru, štěstí a cvičení všem nadšencům sportu i odpočinku. Takže vítám vás právě v terénu z Adršpašských skal. Ano, vidíte, nachází se tu i horolezecká stěna, kterou si může vyzkoušet každý nadšenec horolezeckých a jiných sportů. Doporučuji si ovšem vzít jinou obuv než tuhle podpatky. Ale i podpatky, jak vidíte, jsou dosahovat takových výšin, v jakých se právě zachází. A jelikož se ve výšinách dochází tu i slik a proto se mi vůbec dýchá. Takže kdybych náhodou odpadla dolů, tak můj kameraman, ano, Šárka Skopalová, Nová 8, mě zachrání a dá mi první pomoc, když neví, jak na to, ale já jí věřím. Takže všem vřele doporučuji tuto horolezeckou stěnu a loučím se s vámi, kdyby to náhodou nevyšlo. Naschledanou. Dobrý den. Ano, vidíte, přežila jsem Adršpašské skály i horolezeckou stěnu. Ale teď mám pro vás zásadní otázky. Mají si vaše děti kde hrát? Mají. Pokud nemají, přijďte do zahrady, která se nachází v Rýmařově a můžete jim poskytnout mnoho možností vyhrání se a proto vám, vašim radolestem, klidný spánek. Takže nyní můžete vidět tady v mé pravici, můžete vidět
nádherný komplex s úžasnou prolízačkou a různými různými atrakcemi a rozhodně dávky žabdy. Takže hostí, žabdy, úžaska, tak výborné, i když doporučovala být věk tak od 3 let nahoru, aby to dítě z toho něco mělo. Tady, když se otočíme ještě více, po pravici vidíme krásnou zelenou úžasku. Bohužel nekončí ani v písku, ani ve vodě, takže je to pro vaše dítska naprosto bezpečné a vaše domácnost bude uklizená, protože nebudou ani mokré, ani od písku. Můžeme se posunout dál. Tady vzadu můžeme vidět krásné houpavky, které poskytnou vašim rakovičkám takovou zábavu, ale příliš bych je nedoporučovala, protože jak vidíte, ty houpačky, mnoho dětí se neumí rozhoupat samo, takže byste je museli rozhoupat, což je už časově náročné a váš klid tím je vlastně narušen. No a přesунeme tedy na levou stranu, kde mám ty houpačky, ale také houpačky koule, které bych doporučovala dětem i pod věk 3 let. Tudíž pokud máte zájem volnou chvíli a děti doma, nebezpejte a přijďte do zahrady, která se nachází v Rýmařově.